Ahoj, tady Zusilka a dneska si ukážeme, jak si nainstalovat hru Roblox na váš počítač. Je to hra zdarma, budu ráda, když mi dáte odběr, like a nějaký ten komentář a rovnou jdeme na to. Klikneme na váš prohlížeč Google Chrome a do horní lišty napíšeme Roblox. Kliknete hned na první odkaz, který vám vyjede a poté vás to přesměruje na tuto stránku. Buď, jestli už máte založený účet na Robloxu, se přihlásíte, anebo zaregistrujete. Se můžete přihlásit, napíšete zde uživatelské jméno, heslo a potom dáte přihlásit. Po vyplnění vašeho uživatelského jména a hesla kliknete na kolonku Přihlásit se. Přesměruje vás to na domovskou stránku a vy kliknete na jakoukoliv hru. Po rozkliknutí hry kliknete na zelené tlačítko Play a Roblox se vám načte. Poté kliknete na Stáhněte a nainstalujte Roblox. Vpravo nahoře se vám začne instalovat Roblox a buď vám to vyjde vpravo nahoře, anebo vlevo dole. Po dostažení křížknete, kliknete vpravo nahoru a na Roblox Player Installer. Poté se vám začne instalovat Roblox. A rovnou se vám načte váš Roblox. Poté můžete jít na vaši plochu a můžete vidět váš Roblox. Můžete si ho přejmenovat na Roblox nebo jakkoliv chcete a máte ho stažený. Děkuji za dokoukání tohoto videa